Matuši, dneska se zápas nevydařil. Jak bys ho zhodnotil? Já si myslím, že jsme si nezasloužili vyhrát dneska, jako hrajeme doma se soupeřem, který jako hraje dobře dozadu, ale vždy jsme jich mohli porazit, kdyby jsme hráli svou, ale teče mi předvázali. Jak si to vysvětluješ? Už proti Vítkovicím jsme v podstatě neměli šanci. Opavě to byla asi jiná písnička, dnes tam nějaké šance byly, ale asi i bylo přesné zakončení. Jo, dneska to vše bylo lepší jak s těmi Vítkovicami doma, to musím uznat, ale asi nám chybí nějaký ten, ta větší zarputilost do toho, aby jsme dostali ten balon do té branky, to je úplně jedno jak. A prostě to nám chýbá, prostě nějaké ty náběhové situace a tak to. A my jsme to hodně kopali dneska. Vůbec to mi nemůžeme takhle dát, to nejde. Chyběly přesné přihrávky, v podstatě jsme ohrozili branku soupeře jenom z rychlých protiútoků, když tam byly nějaké centry z boku a hlavičky, takže i ta přesnost chyběla. Jasné, chyba nám hlavně mezihra nějaká, že my si nedáme dvě přihrávky po sebe, my to flákneme to dopredu a uberte se s tím útočníci a nikdy dostávám jako i balony těžký, že to prostě nejde uhrát, asi jim nedivím, že prostě zajít do ty šancí, kdy nedostanu a budu hry. Ty sám hraješ teďka, jestli se nepletu, v karetním ohrožení před tou žlutou kartou. Měl jsi tam před osmou, tedy před, mohl bys pak dva zápasy stát. Je to těžké se udržet někdy v takovém zápase? Je to určitě, uhýbám některým tím, že bych chtěl prodlužit někdy hru, alebo tam být nějak jako agresivní. Ale prostě hraju tak, jak prostě dávám do toho všechno a prostě najdu na úplně jako celkově jako keby týmu a mě nechtěl jako keby někomu povědět, že ten se na to vystral druhý ne a tak, ale prostě jako tým nefungujeme na tom ihrisku a to vidím to maličko. Co pro to udělat, aby se to v pátek proti Pardubicím změnilo? Nevím, no, víc bojovat asi srdíčkem hrát, no, tak jak jsme to hrávali předtím ty zápasy. Hrávali jsme to srdcem, hrávali jsme kombinačný fotbal po zemi a svědčilo nám to a ani jedno tam teraz není.